Tak konečně se po dlouhé době jdeme zase ponořit do vod klubového fotbalu. Reprezentaci, já, ty už si myslím, že bylo dost teďka za poslední epizody, takže tu necháme zase na chvilku bejt a jdeme se podívat, co se stalo přes léto v Mildamu. Přemýšlel jsem, jestli udělám jakoby přestupový speciál, ale rozmyslel jsem si to, protože nějaký hráči přišli, ale nemyslím si, že by kdokoliv z nich byl nějak jako extrémně klíčový pro další průběh sezóny, takže je to spíš takový zkvalitnění a rozšíření kádru všechno, než nějaká úplně klíčová postava. Ty, dle mých zkušeností už tady z toho saveu přijdou později. Jo, a přichystal jsem si pro vás takový malý překvápko. Ahoj, vítejte u 23. epizody série Mildam Surinamu. Ano, jsem tu dvakrát. Dneska, když jsem se tady hrál s telefonem a s tou webkou, tak na mě vyskočil najednou obraz z toho, z té integrované webky v notebooku. A já jsem si řekl, proč ne? Proč to nevyzkoušet? Proč nevyzkoušet dva úhly kamery? Dejte mi vědět, co si o tom myslíte, jestli je to pro vás rušivý, nebo jestli je to nějaký přínos. Moc nevím, pro co by to mělo být přínos, tak jenom jestli je to rušivý, nebo není. Nebo jestli už ta obrazovka je tím jako moc zaplácaná. Musel jsem to vlastně přesunout nahoru, to logo a to logo Mildamu nahoru, možná nahoru, nevím, jak to bude teď stranově. A vlastně toho kanálu na jednom, tak všechny čtyři rohy jsou teď jako zaplácaný, tak jestli to není moc už. Když se k tomu na příští video zase odeberu, ale chtěl jsem to jako for fun vyzkoušet. My jsme teda v Mildamu, konečně zpátky z těch reprezentačních peripetií a jdeme se vrhnout do nové sezóny. Máme nějaký příchody, těch odchodů moc nebylo, protože u spousty hráčů mi bylo líto se jich jako zbavit, prostě vyloženě jako releasenout, takže jsem je poslal do akademie, což vám za chvilku ukážu, kterých konkrétně hráčů se to týká, až se tam proklikám. Meldám akademii. Jo, takže tady ty všichni hráči, který nějakým způsobem figurovali v Ačku v posledních sezónách, a až na se louhují se, tak až i na Bivota, tak všichni se tam nějakým způsobem jako ukázali. A já jsem si řekl, že prostě v Ačku, v klasickém Ačku už čuchnout jako by nedostali, ale třeba Konvalius něco odehrál, Kořen něco odehrál, ten byl jednou z klíčových postav té první sezóny, tak jsem si řekl, že je škoda, jako vzhledem tomu, že těm hráčům vůbec nic neplatím, tak je škoda je prostě jen tak releasenout a nechat je žít svým vlastním životem. Takže můžu si zahrát první surinamskou ligu, kam naše akademie postoupila a můžu si užít další kariéru tam. Jason Fitzgym taky se tam odebral, Bernstein, který už fakt ta konkurence na stoperu a na levý obraně je velká a on by tak jako existoval v tom Ačku a vlastně by nehrál už loni. To byl pro něj dost problém, kdy odehrál vlastně tři zápasy, z toho v základu jenom jeden jediný. Kořen na tom byl dost podobně, ale toho jsem pak tlačil na konci sezóny, aby si aspoň trochu zahrál. Čavili Ehlers ten naopak hrál na začátku, pak už vlastně nehrál skoro vůbec. Jo, takže tady ty všechny hráče jsem přesunul a vlastně tím pádem já jsem nerelísnul v zimě skoro nikoho, nebo v zimě, v létě, já už jsem to přepnutý do modu Vålerenga. Jediný teda, kdo odešel vyloženě, že už nebude v naším klubovém systému vůbec figurovat, je a Žány Björkl, a to už jsme řešili vlastně v minulým videu. Tak, no a jdeme k tomu na ty příchody teda.
Jejich, nevím, typu tak 10, ale z toho 3 nebo 4 jsou do U18, kterou jsem nechtěl mít úplně jako plnou šedivých hráčů, takže jsem něco sehnal a podepsal jsem je do U18, aby tam byli nějaký hráči. Ještě než se na to mrknem, tak je potřeba podotknout, že to, co jsem říkal Fintru, že to nejsou určitě hráči, kteří nás potáhnou za tím dalším titulem. Ty už v tom kádru prostě jsou a takový hráči, který teoreticky by mohli být pro nás tak velkým přínosem a nějakýma jako klíčovými postavama, tak ty teprve přijdou typu tak za měsíc, dva. Konkrétně tam mám prostě jako v nějakým užším výběru. V užším výběru toho mám hodně. 21 hráčů, ale jo, jednak trošku možná budu exploitovat Jižní Afriku, protože společně takový ten Karibik už je jako relativně vybraný, že ty hráči z Kirasa a z Aruby a tak dále, který stojí za to, aby k nám šli a zároveň jsou ochotní k nám, tak už u nás jsou. Takže musím exploitovat trošku zase další regiony, který jsou, patří pod tu historickou jako nizozemskou nadvládu, co jsou kolonie a to jsou primárně dvě země. První Indonésie, ze který jako nejsem schopný zatím sehnat vůbec nic, ty chlapy ke mně prostě nechtějí, a druhou je Jižní Afrika, kde to snad bude trošku veselější a snad v příští epizodě už jo. Mám třem hráčům, myslím, se nabídnu smlouvu, takže tam už by třeba někdo mohl přijít. Ale co se týče těch Surinamců, což je to nejdůležitější po tuhle sérii, tak mám tady nějaký hráče vyhlídnutý. Velký oči je Florian Josefsson. Tohle je hráč, který asi, nevím, zatím ho nikdo nechce, což ve mně zbuzuje určitou naději, ale zároveň si myslím, že je to zatím ještě moc velký level na to, aby přišel k nám. To samý Stefano Denswil, tam je to úplně jako nesmysl, ale tak pro jistotu ho tam mám, že jo, když je volný hráč, ale nevěřím tomu, už má nabídku z Jablonce, takže Stefano Denswil možná zamíří do Jablonce. A Michel Tevrede, jako je mu 34, já už jsem ho měl trošku na lopatě v létě, a je to třeba před měsícem, kdy byl ochotný se mnou bavit, ale jenom jako z pozice hvězdního hráče. A já úplně nevím, jestli na hvězdního hráče u nás v Mildamu má jako dostatečný fyzický atributy. Myslím si, že na tom ta jeho hra bude dost jako padat. A nechtěl jsem mu nabízet něco, co pak nejsem schopný dodržet. Už jenom jako s přihlednutím k tomu, že tam máme Hiltermana v útoku. Ano, za ním je jako obří díra teoreticky, pokud Živkoviče budeme brát jako křídelníka, ale prostě nevím, jestli tohle je úplně klíčový hráč už pro nás. A pak tady jsou další, Elia Veland, který už je strašně dlouho v Aroden Haag a nebere tam nic, pokud to správně chápu, je tam tak jako jenom, že tam je na amatérské smlouvě, ale prostě nechce se s námi bavit o ničem. A pak tady je Jamilio Richters, který mu skončila smlouva v Robin Hoodu. Jo, tohle je taková ta, by byla taková ta posila, jako řekněme, do počtu v uvozovkách, že by to nebyl určitě klíčový hráč, ale chtěl bych těch Surinamců mít v tom kádru víc, než mám, takže bych ho podepsal asi. Jadeveon Haas, to je stejný případ jako Veland, taky hráč, který už tam je strašně dlouho a nechce se ho tam tuď hnout. Potom tady mám toho Tevredena, kterýho jsem vzal na ten Gold Cup slavně. Neodchytal nic teda, ale zároveň mi to ani nějak nepomohlo tomu našemu vztahu. A pak poslední dvě jména, Godlieb, který by byl možná ještě větším jenom rozšířením kádru než Richters. A Zirkinho Deira, po kterým už pokukuju docela dlouho a myslím si, že do středu zálohy, že by to mohl být docela užitečný hráč. Je mu 23, vypršela mu smlouva v Transfálu, zatím ho nikdo nechce,
a moc nechápu, proč třeba Deira nebo Richter a tak dále, proč tady ty tři hráči se mnou vůbec nechtějí bavit. Ještě tomu rozumím u Háse, rozumím tomu u Felanda, že teda jsou jako v relativně velkým klubu, nebo řekněme větším, než jsme my, a čekají tam nějakou svoji šanci. Chápu to u Denzvilla, u kterého jsme jako úplně mimo jeho level. Chápu tu Josefsona, kde ten případ je stejný, ale tady u těch tří tomu absolutně nerozumím. Zároveň teda, když už jsme u těch odchodů, tak konečně jsem takový jako masochista trošku, ale konečně to vypadá, že se o moje hráče začínají zajímat nějaký jiný kluby, což jako bylo extrémně divný, že se doteď jako víceméně nedělo. Už tady jako někdo pokukuje, předtím byl zájem o moje hráče, ale paradoxně byl zájem o ty, který byli úplně jako na okraji sestavy. Třeba Kořen dostal dobrých 20 nabídek za loňskou sezónu a to skoro nehrál, ale prostě na ty top hráče jako nikdo na něj nečuchal, nikdo se o ně nezajímal. Teď přišla dokonce reálná nabídka na Joshua Sancheze. To jsem se trošku bál, že fakt odejde. Ale byl to Dead Treffers, což je tým, který bude teď ve stejné lize jako my, takže jsem doufal, že je odmítne, a taky se tak stalo. Živkovič tady, myslím si, že ten už tady nemůže přežít prostě tuhle sezónu. Já nechci říct, že v to doufám, ale pokud ta hra má aspoň, nebo pokud té hře mám důvěřovat, že funguje tak, jak by měla fungovat, tak Živkovič tady nemůže tuhle sezónu už dohrát. A zajímají se o něj dva týmy z druhé ligy, Den Haag a Telstar, a soustředí se na prioritní cíl pro danou pozici, takže jako ho mají prostě jako nějakou rezervu, kdyby se jim nepovedlo podepsat jako toho hráče, který ho chtějí. Ale tohle prostě nemůže, tenhle hráč nemůže hrát třetí jako nizozemskou ligu, to je materiál pro Eredivisie. Ale jako dobrý, že tady je na jednu stranu, protože samozřejmě je to pro nás absolutně klíčový hráč, na druhou stranu jako tady nemá co dělat, prostě řekněme si to otevřeně. Van Grunsven tady taky má Ajax Amateurs, no jako chápu, že odmítají ty nabídky jako z jiných amatérských klubů, ale že prostě Hilterman, prostě Sanchez už asi ani ne, ale Hilterman, Živkovič, to jsou jako hráči primárně tyhle dva, vlastně a Breza, gólman, tak to jsou hráči, který jako sem vůbec na tuhle úroveň nepatří. Tak a jdeme mrknout konečně na ty příchody. Prvním je Calvin McIntosh, což je řekněme zkušený hráč, řekněme eufemisticky, ale je ze Surinamu a má něco za sebou, má za sebou dva starty za repre, má za sebou angažma ve spoustě druholigových nizozemských klubů. Takže jsem se rozhodl, že přestože mu je 36 a přestože mu ty atributy hrozně padají, takže jako ty zkušenosti nějaký potřebujeme v tom týmu, takže ho podepíšu. Asi toho úplně jako extrémně moc neodehraje, ale zároveň nemám úplně moc pravonohých stoperů. Paradoxně jako většina mých stoperů jsou leváci, takže jsem se rozhodl, že tady Calvina podepíšu. Ty zkušenosti se třeba v tom boji o postup můžou hodit. A dalším jménem je Jaron Vicario, který by mohl vyřešit trošku můj problém. Už v přípravě naznačil, že by ten problém mohl vyřešit, a ten problém je pozice falešního křídla, kdy jako mám tam dostatečné množství asi tvůrců hry, mám tam dostatečné množství kivadel nebo podobných hráčů typologicky, ale moc vlastně kromě Joshua Sancheze, jako, který to měl tak jako střídavě oblačno, tak vlastně se nikdo neprosadil úplně na té pozici falešního křídla. A jemu vzhledem těm atributům by si myslím, že by mohla jako vyloženě sedět. Je to reprezentant Kirasa a budeme mu fandit. Potom tady Rocheven a Poky, to jsou jména právě pro tu osmnáctku, to samý Serez Olise, takže se mrkneme ještě na Kierana Ngvenu, což je levý obránce. Mě totiž hrozně jako překvapilo, já jsem bral Mariu jako jeden ze stavebních kamenů naší sestavy, fakt, že loni už jako na konci sezóny prostě padal, už to nebyla jako žádná dominantní síla, jako byla sezónu předtím. Pak jsem se podíval vlastně na jeho atributy.
A zjistil jsem, že už je to docela bída. A to jsem zjistil u jako hodně hráčů, o kterých jsem měl jako vysoký mínění. Tak takhle, když už jsme přivedli nějaký ty posily typu Živkovič, Helterman, tak člověk si říká, že vlastně ty hráči jako nejsou dobrý. Podíváme se na Mariu. Takhle vypadají jeho atributy. Což jako v pátý lize bylo OK, ale ve třetí už to bude podle mě trošku napováženou. Takže přivedli jsme mu konkurenci, která ale není jako bůhví jaká. Není to žádný úplně, žádná superstar. Je od trošku lepší v některých věcech, horší v představivosti a lepší ve fyzice, v psychice, v technice. Ale říkám, no, není to nic super, ale u hodně hráčů jsem jako zůstal trošku stát. Třeba Brian Burke, jsem vůbec netušil, že takhle už vypadá jeho... Jeho fyzické atributy, ty mentální jsou super, ale ty fyzické už jako neexistujou. A pak takový ty hráči jako Sambo, si říkám, jestli tenhle hráč má vůbec ještě u nás co pohledávat. Riesel, jo. Takže možná jako přijde trošku přestavba, až se ty hráči trošku uvolejí. Že by k nám mohli přijít, tak přijde teoreticky přestavba. Gvenia je levý obránce z Trinidadu a Tobaga. Tady ty fyzické atributy vypadají výborně. Má 188 cm, takže co se týče jako hry hlavou, tak by nemusel mít problém. Má 4 zápasy v první skotské... Ne, jo, 4? Ne. 6 zápasů v první skotské lize za Aberdeen. Pak nějaký hostovačky v těch nižších soutěžích, ale je mu teprve 22. A chtěl bych říct, že se může rozvíjet, ale nemůže, protože jsme amatérský klub a tam se prostě hráči nerozvíjejí. Další posil je Danny Jean, což je křídelník, lomeno útočník, prostě ofenzivní hráč z Haiti. Je mu taky 22, taky reprezentant. Jeho nejúspěšnější angažma, 2 zápasy v Ligue 1 za Strasbourg a jeho nejlepší angažma, nebo prostě nejlepší sezona byla ta, kterou strávil loni v Bčku Štrasburku, ale nevysloužil si prodloužení smlouvy, tak jsme to s ním podepsali my. Jo, a když se podíváte na něj třeba a podíváte se na toho Riesela, který je jako jeho přímá konkurence na ten post, nebo i ten Warnold, jako který přišel před loňskou sezónou, tak tak už to není žádná sláva, takže Danny Jean určitě se nějakým způsobem podívá do základní sestavy a možná už na první zápas, možná ne, nevím, ještě nemám tu sestavu úplně rozmyšlenou, tu si poskládáme za chvilku spolu. No a poslední dvě vystužení našich zadních řad, první je Trevor Dornbusch, který přichází jako druhý golman, řekněme, Etile se úplně neosvědčil loni, takže Dornbusch přichází jako krytí zad Brezovi, který bude samozřejmě jasná jednička. A je to taky reprezentant Kirasa, ale jezdí tam jako dvojka, takže zatím odchytal jeden zápas. A loni vál v Dordrechtu v soutěž výš a už taky o něj neměli zájem, ono ještě aby jo, když měl 6,3 a pak 6,61. Každopádně teda ale 26 zápasů. V základu 21 obdržených gólů, to je ani ne gól na zápas obdržený a měla jenom průměrný ocení 6,61 z toho 10 čistých kont. To hodnocení brankářů je trošku asi rozbitý. A dokonce třikrát střídal, nebo třikrát šel do hry jako střídající hráč, což se mi nechce teda úplně věřit. No a poslední posila zatím je Jay Korndike, což je stoper, není to žádná sláva, jsem si toho vědomý, ale je ze Surinamu, je mu 21 a pokud tam chceme na nich nějakým způsobem stavět a ještě nemáme peníze na to, aby jsme se je kupovali, tak prostě takovýhle hráče tam nemůžu úplně nechat ležet. Jasně, není to jako nějaká superstar na ten post, ale svoje si odehraje, zase umí hrát pravou, což je důležitý, takže už máme 3 stopery, kteří jsou schopni hrát pravou nohou. A prostě 20, kdyby bylo 30, tak ho asi ležet nechám, ale 21 si říkám, že kdyby jsme potom vstoupili do nějaký, nebo
který jsme teď postoupili a vstoupili do nějaký poloprofesionální, spíš profesionální vlastně v případě postupu fáze našeho klubu, tak by se třeba mohl rozvíjet a mohl by z něj být dobrý hráč, kdo ví. 47 zápasů za Jong Volendam, pak jeden a pak teď byl rok. Rok nehrál fotbal, no. Zajímavý. Tak, to by byly posily a spíš neposily v některých případech. A jdeme se podívat, co teda jdeme hrát za soutěž. Jdeme hrát BetNation divizí. Pořád ty pravidla jsou vlastně v těch třech spodních nizozemských ligách dost podobný. Čiže hrajeme na ty periody a jestli se nepletu teda, ale nepředpokládám, že by tady proběhla nějaká velká změna. Jo, hrajeme normálně zase na periody, zase prostě promotion playoff. A tady mi to ten čip psal, já už si to nepamatuju. A tady myslím, že první vůbec jako nepostupuje přímo, jako to bylo předtím. Ale je tady nějaký systém, systém těch baráží, kdy vlastně v realitě je tenhle postup a sestup mezi druhou a třetí ligou je zavřený, jestli se nepletu, myslím, že mi to ten čit takhle psal, protože vlastně třetí liga, níž jsou jako amatéři, nebo při nejlepším profesionální kluby a od druhý vejš jsou už profesionální, takže oni se rozhodli ty první dvě ligy uzavřít. Ten čim je otevřel, protože aby to bylo trošku jako zajímavější samozřejmě, asi safe, kdybychom dospěli tady do té fáze a pak jenom vyhrávali třetí ligu furt dokola, by nebyl úplně zábavný. Takže můžeme se přes baráž dostat do, úplně nevím, jak to tady funguje, teď se mi to tři čtvrtě na čtyři ráno nechci úplně zkoumat, jestli koho musíme porazit a jestli o kolik lepší je jít do nějakého playoff z prvního místa nebo z nějakého toho promotion. I have no idea. Prostě bude tam nějaká baráž teoreticky, kdyby jsme se dostali. Asi první jde přímo do té baráže, že baráže a ty týmy na druhém a čtvrtém místě hrajou baráž o baráž, nebo ty týmy, které vyhrajou ty periody, jak hrajou baráž o baráž. Předpokládám, že tak nějak to bude, ale ruku do ohně vám za to teď nedám. Takže se omlouvám, zkusím to do příště nastudovat, ale teď fakt to řešit nechci. Naše média nás typují na druhé místo, kdy, což jako nováček, jako samozřejmě hustý, Živkovič, Hilterman a Breza v ideální 11 ligy. No a tuhle ligu by měla rozbít Bčko Sparty Rotterdam, který myslím si, že může postoupit, protože ve druhé lize je Jong Ajax a Jong PSV a tak dále, takže myslím si, že můžou postoupit a budeme mít asi s nima co dělat, jinak mezi náma a tím zbytkem by měl být docela odstup, což já tady to nenávidím. Nerad to vidím, protože nechci zase další sezónu, kdy budeme vyhrávat zápas za zápasem. Co je trošku zvláštní, je tohle. Quick Boys jsou typovaní na poslední místo a zároveň to loni vyhráli. Já chci být z toho amatérského fotbalu, to prostě nefunguje dobře v tom FM-ku. Jo, loni to vyhráli, Champions, a asi teda nepostoupili, nebo možná to ještě nebylo otevřený, protože ten či říkal, že to otevře asi až od třetí sezóny. A ten postup a sestup. Každopádně loni to vyhráli, ale to jsou typovaní na poslední místo. Nevěřím tomu, že jejich kádr tak moc oslabil. Spíš věřím tomu, že to prostě je rozbitý. Tady to tvorba kurzů a tak dále. Nic. To tady v tom se víc hrabat už nebudeme. A jdeme poskládat sestavu pro první zápas. Ještě teda hodíme očko na finance, který pořád rostou. Už máme nějakých 640 tisíc euro v bance, ale samozřejmě nějakou profesionalizaci, tak ta se žere jako daleko víc, než máme. Takže se toho trošku děsím, ale
musíme tam zpět, protože už ten amatérský fotbal není prostě dobře udělaný v tom FMku. Nechci už dál vyhrávat sezonu za sezonou, takže se chci dostat do nějaký konkurenceschopný oblasti tohohle saveu. Ale když to jde tak rychle, jak to jde, tak třeba se po x letech, no není x letech, s chemií jsem se tam dostal, takže po 2 letech dostanu s nějakým týmem do Evropy třeba. Ale to ještě teď hrozně předčasný řešit, teď si pojďme poskládat sestavu pro první zápas The Treffers, který nám chtěli ukrást Joshua Sancheze, takže motivace je jasná, tenhle klub zničit. Breza do brány, tam není o čem. Napravo to vypadá, že bude nadále dilema Javan Anderson versus Fernando Luis, kdy Fernando, a oh, už ne, ou, oh, to je zase další hráč, který už jsem si dlouho nerozkliknul. Jeho fyzické atributy, oni jsou oba už starý docela hlavně. Javanovi je 30, Fernando je 32. Možná post, na který by to chtělo se trošku podívat a zaměřit, ale v základu určitě Anderson teda. Laine furt vypadá v pohodě, protože je mu teprve 27, takže jeho atributy se v podstatě nezměnily od té doby, co k nám přišel. A vedle něj Van Groenewegen, to je prostě stoperská dvojice, která fungovala loni, takže není důvod jí nedůvěřovat i v téhle sezóně zatím. Ano, a nalevo Maria nebo Nguenia. Příprava v obou případech dost podobná, ale zkusíme novou krev. Tady zatažení tvůrce hry, jakož jsem během přípravy zjistil teda ty fyzické atributy Gregora Breinberga, tak jsem tam zkoušel Joshua Sancheze na tom postu a nebylo to vůbec zlý, takže Joshua už vlastně třetí role, kterou prochází, hrál jako, ne čtvrtá myslím, hrál jako ofenzivní záložník, pak hrál na křídle, pak hrál jako falešný křídlo a teď jako zatažený tvůrce hry. A vedle něj určitě je Runderkamp, který v přípravě zase prostě ten hráč je, hráč je mašina na asistence. Žádnou teda neměl. Jsou 4 ráno, já vím. Já si pamatoval prostě, že v přípravě hrál dobře a předpokládám, že to jeho vysoký hodnocení bylo díky asistencím, ale on dal 2 góly, no, takže nevadí. Tak Runderkamp, no a Vicariu si připíše premiéru soutěžní a na tom postu se mi líbil, snad se mi bude líbit i dneska. A Danny Jean si sice bude to mít těžký se do toho základu prosadit, protože na jeho postu je Živkovič, což je jako první jméno, který přistává na tom listu se základní sestavou. Jeho Trman do útoku a napravo Morgan Ferrie. Taky nevypadá jako buchví, co? Je tady alternativa samozřejmě přesunout Živkoviče doprava, protože tam hrát umí, ale je mi trošku jako líto ho s jeho ofenzivním potenciálem a s jeho schopností střílet góly, ho jako utápět jako křídlo, takže Morgan Ferrie, tak to máme základ a koho vezmeme s sebou. No a jdem na to, nějak jako zkoumat. Vím, že byly někdy uprostřed té tabulky, co typovali média, ale nějak víc tomu to zkoumat a přikládat tomu váhu je asi jako zbytečný. Myslím si, že mezi těma týmama nebo nějak dramatický rozdíl. Jenom jedna věc, na kterou jsem zvědavý, je, jestli ale někdo postoupil. Sterokoko. Takže budeme sledovat Sterokoko taky, protože loni to bylo jako bizarní, že jo? Že ty týmy, který byly jako nováčci, což jsme byli my a Excelsior, tak se jim extrémně dařilo a byli oba dva z
se na vrchu tabulky, tak jestli ten fenomén bude trvat i dál, nebo jestli to byla nějaká anomálie. My tam předpokládám budem, tak budeme stavat stedokoko. Ne, proč jsem si vymyslel to druhý ko? To je jenom stedoko, ne stedokoko. Už jsem byl v lepší formě. Jdem na to. Sestavu jsme si poskládali spolu, tak už vám ji znova číst nebudu. A jenom mrknu ještě na penalty, jestli nám přišel někdo, kdo umí nějak extrémně dobře kopat penalty. Živkovič, Sanchez, ne, vidím tady samý starý jména. A kapitáni. Mám takovou zásadu, že kapitány můžou dělat jenom Pierre a Breinberg, tady nemají co dělat, to si tam doplnilo samo. Ale že kapitán prostě a zástupce kapitána bude vždycky ze Surinamu. To jsem si dal takový jako zajímavý předsevzetí. A jdeme už radši na ten zápas. Ještě jedna věc, kterou doufám teda, a tady v tom setupu dvou webek, je, že se to nějak jako vzájemně úplně nerozhodí, nebo ne vzájemně, že by to mělo na sebe nějaký vliv, ale že se jedna třeba nespozdí a nebude to rozhozený, protože to by vypadalo extrémně divně. Kdyby Milda, to se může? Dal bych rewind, ale nevím jak. Myslím si, že to tady asi nepůjde, když to není žádný jako gól nebo asistence nebo něco prostě zajímavého. Ale jako Frejer rozehrál ze středového puntíku. No to vždycky asi může, ne? Jako nikdo to asi nedělá, protože to nedává smysl. Ale vlastně asi jako můžete svýho hráče vyslat do běhu, když on v momentě rozehrávky ještě stojí na vlastní půlce, tak vlastně tohle asi můžete udělat, nebo ne? Nebo musí to směřovat na vlastní půlku? Nevím, zajímavá otázka, ale přišlo mi to divný teda. Ještě jsem to asi neviděl, že by někdo ze středového kruhu rozehrál okamžitě na polovinu soupeře. Zvlášť. Ale mi dokončil myšlenku, tak že by bylo divný, kdyby Milda vlevo byl třeba o dvě vteřiny za Mildou vpravo nebo něco takového. Takže doufám, že nic takového sedět nebude. Že to všechno, že to pojede hezky v synchronizaci. Tak, Runderkamp, Ferrie. Výborně, krásně rozehraný růžek. Naštěstí Gueña je kde, možná se 188 cm by mohl být v tom vápně spíš než jako jeden z posledních, ale nebudu do toho našemu set-piece coachovi úplně kafrat. Ferrie, Anderson, Sanchez, Živkovič. Zatím zběsilý highlight, který vůbec nevím, kde skončí. Gueña. Vicariu. Gueña má tak o hlavu vyšší podle mě oproti Mariovi a Jeredy Hilterman 0-1. Já nevím vlastně, jestli si to jako vůbec přeju, aby byla další sezóna, kdy to budem ničit. Že to už by bylo fakt zralý na to udělat celý tý sezóny 3-4 epizody a jít dál. Ale je 5. minuta nový sezóny, nebudem zase udělat unáhlený závěry. Tohle už se mi párkrát vymstilo naposledy v první sezóně tady v Mildamu. Takže zatím neřeším. Neumann. Výborně, Breza. Tak, Anderson, Runderkamp. Sanchez našel Živkoviče. Kámo. Byl jsem tam sám. Tohle musí zakončovat jinak. Nějak dneska mám takový dva postřehy. Hilterman. Ježišmarja, my jsme tak dominantní. Dneska mám dva postřehy z České ligy. Zaprvé byl jsem na zápase Pardubice-Budějovice. Druhou sezónu za sebou jsem doufal v projekt Pardubice do Evropy, nebo minimálně Pardubice do prostřední skupiny. A zase asi z toho nic nebude.
zase bude zbytečně ztracení body, ale co chci jako podotknout je, že absolutně nerozumím tomu, proč konstantně jako v uvozovkách, v obřích uvozovkách chodí na plac Pavel Černý. Tomu frajerovi je 39, nedoběhne balón a jakmile dostane nějakou přidávku do běhu, tak je to ztracený prostě. Jakmile má balón a je třeba jako stojí a není v pohybu, tak ten balón je jako zabitej. A už jako mě to irituje. A nejhorší je, přijde, že tady v Česku je jako lidi mají obrovskou fixaci, takovou jako nostalgickou. Že nedokážou jako si otevřeně říct, že nějaký fotbalista už na to prostě nemá a měl by to jako zabalit. Protože ten frajer byl tak třikrát se dotknul s míčem. Když se podíváte na jeho historii na Live Sportu, tak kámo, úplně sám zase. Tak ten frajer, myslím si, že tam nemá v téhle sezóně vyšší známku než 6,1. Fakt je špatný. Prostě já mu to ani nemám za zlý, jako ve 39 je jasný, že bude špatný, ale proč ho tam furt stavej, nechápu. No a ten Fred dneska byl tak třikrát u balónu a zase jako nic, že jo? S jeho příchodem na hřiště. Thomas Amang, 1-1. S jeho příchodem na hřiště vlastně odešla, jako vždycky, prostě odešla ofenzivní fáze Pardubic. A můj novorozený syn se na to musel dívat, teda on spíš spal teda 75 minut, ale byl tam se mnou dneska poprvé na fotbal. No a v tenhle moment mi umřela webka, nebo ta z toho telefonu, takže vlevo za chvilku neuvidíte nic. A následně tam přijde černý čtvereček, který tam bude dalších 13 minut, takže sorry. Ale já věděl, bož tam dát ještě tu druhou kameru. Jako já chápu, že těch útočníků jako nemáme úplně moc, že jo, Slatohlávek je asi zase zraněný, nevím. Potom se dal nějakých 8 gólů nebo kolik, tak teď zase jako odešel. V tom Hradci, když jsme hráli, tak tam to konstantně klouzalo. A furt padal a v poloče se střídal. A od té doby vlastně na hřiště snad nebyl, jestli se nepletu. Takže jasný, že tam jako není přetlak, ale prostě to, teď ten člověk tam hrát nemůže už. No klasicky vždycky jako odejde o se v ofenzivní fáze, protože oni se ho snaží pořád jako hledat nějakýma nákopama, který směřují jako úplně do nikam, že jo. On, když ho netrefíte přímo, tak on si pro ten balón nedoběhne. No ale ta fixace prostě je hrozná, protože zase jsem šel jako ze stadionu a za mnou dva frajeři si povídali a ten jeden říkal tomu druhému, že kdyby tam toho Paju Černýho dal od začátku prostě. Já nevím, prostě to jako nevidějí ty lidi, nebo ten člověk je fakt jako pohybově už úplně mimo. Ten člověk je pohybově úplně mimo. A je tam úplně k ničemu na tom hřišti, kromě samozřejmě nějakýho, jako nějaký mentální stránky asi. Stejně prostě ho tam budou furt spát do té základní sestavy. Myslím si, že kdybych tohle napsal na třeba na facebookové stránky FK Pardubice, tak mě tam prostě ukřižujou. Nevím, je to zvláštní. A už bych doufám, že v létě to zabalí a že už ho na tom páro, a že už na tom hřiště jako vídat nebudu, protože jinak už to ztratím asi. No a druhá, bože, no a druhá, kámo, a druhá věc, Preciado a jeho červená, další. Ačkoliv samozřejmě mám hodně daleko k tomu jako k nějakému spartianství, tak a hájení spartianských hráčů, tak mě hrozně jako překvapila ta reakce.
a to absolutní jako odsouzení ze strany všech, ze strany Twitteru, ze strany všeho. Protože já nevím. Kdybych si měl jako vybrat, já samozřejmě chápu, hezky Fernando, kdybych si měl vybrat, co mě irituje víc, jestli to, co Preciado udělal, to znamená, že se loktem ohnal a trefil frajera do stehna, a nebo jestli mě irituje víc to, jak se ten frajer po tom nepatrným doteku, který fakt nebyl nějak extrémně intenzivní, skácel, jak kdyby mu tam do toho stehna bodnul kudlu, tak si vyberu teda to číslo dvě. To je to, co mi ve fotbale vadí teda výrazně víc. Tady ty jako rádoby střety, a kdy frajeři končí jako v totálních křečích na zemi. To mě irituje několikanásobně víc, než to, že se někdo ožene po někom. Samozřejmě takovýmhle způsobem, nebojím se o tom, jako kdyby mu dal pěstí nebo něco takového, ale když mu dá prostě takhle loktem do stehna, tak překvapilo mě to, jak jako jednohlasně i vlastně ze spartianského tábora zněl odsudek vůči Preciadovi, což já ho tady jako hájit určitě nebudu. Vím, že to udělal po druhý, je to blbost, souhlasím, když už to jednou udělal, tak jako udělat to znovu je fakt hloupý, ale jako červená karta a totální lynč internetový, jako zajímavý, no. Ale jako for me, behind me, na jeho osudu mi nějak jako samozřejmě zvlášť nezáleží. Ale jako je to minimálně zvláštní z mýho pohledu, nečekal jsem to, že se celá fotbalová obec v podstatě bude takhle jako shodovat na tom, že je to villain a že by měl být potrestaný. No, každopádně my prohráváme. Což není dobrý. Očividně naše obrana nefunguje úplně tak, jak bych si představoval. Nejhorší je, že vedení po mně vyloženě chce a krosí Hiltrman 3-3. Ale toho Hiltrmana podle mě jako vystavil onside docela jako záměrně, protože to už je jeho druhý gól a druhý, kdy obrana jako pozičně absolutně selhala a stála prostě za ním, i kdy v případě, kdy nemusela. Každopádně, jestli tato sezóna budou takový přestřelky, jo, tady ten stoper úplně jako nesmyslně pozičně, ale v pohodě, nestěžuju si. Jako já nevím, no, jestli je fakt, že Laine prostě je tady už třetí sezónu. Luis, viděli jsme, jak vypadá jeho atributy, fyzický zejména, že to nemusí stíhat už to bránění. Ale stejně si myslím, že bychom teda aspoň dle těch jako předsezónních odhadů a tomu, co říkají média a tak dále, měli být jako lepší. Nebo měli minimálně hrát o ten hořešek tabulky. Vedení už po mně nechce přímý postup, ale myslím, že chce, aby jsme se umístili na prvních dvou místech nebo něco takového. Asi si jsou vědomí tý Young Sparty. To vám ještě pak ukážu, teda jaký jsou cíle pro tuhle sezónu. Takže asi je mi jasný, že nebudeme tak dobrý jako oni, proto radši teda druhý místo, hodně defenzivně. A na to, že jsme ještě dva roky zpátky hráli od Veligy níž, tak musím říct, že na mě nekladou velký nároky. Ale asi jo, no, asi prostě ten styl, jakým vodím ty hráče, nebo ta kvalita těch hráčů, který vodím, tak jsou jako jinde než u většiny těch ostatních týmů, protože nemají takový rozhled, jako mám já. Takže v tomhle mám navrch a asi se to jako projevuje. Sanchez. 3-4. Nice. Ale prostě jít do další sezóny s tím, že vedení prostě nebere nic jiného než postup nebo než
minimálně baráž, tak je takový jako neúplně příjemný. Sanchez dobrý. Reinberg místo Runderkampa. Tak zajímavá přestřelka na úvod. Naše ofenziva vypadá dobře. Naše defenziva vypadá v rozkladu, ale asi budu rád, když ta sezona přinese nějaký jako dramatický zápasy a nebude to jenom o tom, že vzadu si to pohlídáme a vepředu dáme jeden, dva góly, tak nějak to vypadalo jako loni. A budeme vyhrávat zápas za zápasem. Teda bylo by v našem případě potřeba, že jsme vyhráli zápas za zápasem. Ale když to bude trošku jako víc na hru dolů fotbal a bude to trošku jako zajímavější, tak se asi zlobit úplně nebudu. Bude za 6,2. Není úplně dobrý úvod sezóny pro něj. Těch highlightů je taky strašně moc. Ten zápas bude mít tak 20 minut, podle mě. Lewis. Breinberg. Lewis. Na Živkoviče. Živkovič netrefuje bránu. Mohl tam dát ten poslední hřebíček. Ale nedal ho tam. Ale i tak si to snad doufám už pohlídáme. Vypadá dobře, už to vypadá na poslední půl minutku, poslední highlight. Breza rozehrává na Luise. A Krosi, Breinberg, křídla bychom taky, nebo respektive primárně pravý křídlo, bychom potřebovali určitě posílit. Já jsem si říkal, že možná bychom měli tam dát defenzivního záložníka. Breinberg je... Na něm to stát už úplně nemůže, no, očividně. Čeby? Muringen. Živkovič, Muringen. Ne. Center na Akrosího, který má 163 cm nebo kolik, není správná varianta. Posil do defenzivy. Že bych se šel kouknout na trh. Sklesle. Demotivoval jsem Ferieho, no a Šivkovič, jak jsem tady na něj vypil ody, že to vůbec není hráč pro tuhle úroveň, tak premiéra 6,3. No. Mrknu ještě vám ukážu teda ty cíle pro tuhle sezónu. A pak už odsud zmizíme, protože tohle video je pocitově zase hrozně dlouhý. Let's go. Čín debutuje, OK. Takže, klubová vize. Není to nic komplikovaného dosáhnout playoff, to znamená vyhrát nějakou periodu ideálně a být konkurenceschopný v poháru, to znamená nic vlastně. To znamená tam prostě bejt a to stačí. Rozvíjet hráče je to nakopat Surinámce, hrát útočný fotbal, držení míče, zábavný fotbal, no to vypadá, že by mohl být letos, pressing, vysoký tempo, získat co nejvíce ze standardek. Takže to jsou očekávání pro tuhle sezónu. Já v tuhle chvíli určitě nejsem schopný říct, kdy se vrátím, protože dost to záleží na tom, jak to bude vypadat dál ten úvod sezóny a dost to záleží na tom, kdo tam vykrystalizuje, že bude pro nás nějaký konkurent v tabulce, protože samozřejmě nechci vám přinášet zápasy s random týmem, který bude 16. v tabulce, ale budu vám přinášet zápasy s těma nejlepšíma. Samozřejmě, vím, že už jsem to říkal, ale kdyby se to nějak úplně zvrhlo a zase jsme vyhrávali zápas za zápasem, tak to fakt prosvištím a třeba bychom se viděli až tady u toho poháru, ale ten první zápas tomu úplně nenasvědčoval, že by to měla být taková dominance jako loni. Vlastně loni jsme v poháru potkali týmy z téhle ligy, což myslím, že byl Barendrecht, který jsme porazili 1-0 a následně Quick Boys, který jsme taky porazili 1-0, takže nebyly to tak dominantní a přesvědčivý výhry. A takže třeba už jsme narazili na level, který nám bude blízký. Ale co si myslím, že taky bude hrát dost v náš prospěch, je to, že
ty týmy většinou v těch amatérských soutěžích mají tendence nebrat si úplně dlouhý, co to kecám, nemít úplně široký kádr, jak jsem došel na nebrat si úplně dlouhý, nemít široký kádr, takže ono, když máte pak 15 hráčů a točíte je furt dokola, 3 se zranějí, tak už to pak jako je těžký s tím hrát, takže myslím si, že ten široký kádr, který aktuálně máme, taky bude hrát v náš prospěch, ale jsem trošku rozpačitý z té premiéry, takže uvidíme, jak to vypadá, jak to bude vypadat dál. Já vás poprosím o lajky na novou sezónu jako podporu a poprosím vás o případný odběry. Teď nám to trošku přibylo, hlavně díky tomu videu z Elite série na Zalveckan, tak nějaký 3, 4, 5 lidí se chytlo a uvidíme se u nějakého dalšího zápasu. U jakého? Nevím. Mějte se hezky. Pa.